Kapitola 0 až 15. B, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti a vymaluj. Mhm. Do číst. Domaluj do 15 zelených kvádrů. Tady je nějaká čára. Já si přepočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak já si myslím, že všech geometrických těles až k té čáře je 10. Do 15. Tak, když jich mám tady 10, tak do 15 mě jich ještě chybí kolik? 5. 1, 2, 3, 4, 5. A domaloval jsem do 15 zelených kvádrů. Tak, jdeme číst dál domaluj do 12 modrých kvádrů. Tak tady se s tím už nebudu počítat, to je stejně. A do 12 chybí ještě 2. Výborně. Tak, jehlany. Přečteme. Domaluj do 14 žlutých jehlanů. 10 a do 14 mě chybí 4. 1, 2, 3, 4 a poslední. Domaluj do 13 červených jehlanů. Tak 10 a 3 rovná se 13. Takže jsme vymalovali, spočítali. Perfektní práce.